Takže čau, je tady další generace Y a pokud jste sledovali někdy seriál Horákovi, tak si určitě pamatujete tohodle kluka. Kubík nejmladší z tý jako rodiny Horáků. A jako uběhlo asi 8 let, on trochu povyrost a já jsem si ho dneska pozval do generace. Marek Zeman. Ahoj Filipe. Ahoj. Můžu ti říkat Máro? Jasně, ty můžeš. Máš rád, když ti někdo říká Máro? Jako mě to zase tak nevadí, ale... Máš to na Facebooku? Máro, no, mám to na Facebooku, ale to bylo jen tak jakože, abych tam neměl prostě Marek. Takže jsme na nějakém tady místě, na které jsme přišli úplnou náhodou. Ano. Ty to moc jako v Praze tady neznáš, nebo jak to je, jak se to stane? Moc tady jako v centru se moc nevyznám, jako tady to místo se mi moc nelíbí. Kde bydlíš, kdyby tě chtěl někdo navštívit třeba doma, zazvonit ti u No, vrát, to tak... nevím, jestli bych tam tady měl říkat, ale nebydlím trošku za Prahou, no, kousek za Prahou. Jaký jsi měl vize, když jsi byl úplně malej prostě, jaký bylo tvoje první jako vize, co jsi chtěl dělat, jako povolání? Plně jako první? Tak myslím, že jsem chtěl být popelář. Protože každý ráno mě budili popeláři, když jsem vstával a vždycky jsem se na ně hrozně rád chodil koukat z okna a koukal jsem se na ně. Takže každý chtěl být prostě popelářem. No, pak popelářkou, protože se mi líbila ta oranžová. Tak to jsem chtěl být popelář, no a pak už nevím, pak už jsem chtěl být asi ten herec, no. Ty jsi hrál vlastně asi jenom v Horákových, nebo ještě někde dál? No, to byla asi taková jediná větší věc, jinak v nějakých reklamách, no. V reklamách? Na co třeba? Na... No, tak... Na Hellman Satarku, na Opávě, na O2, prostě bylo jich hodně, ale to už prostě to, no, to je nic tak velkýho. Ale jinak teda v Horákových. No i těch Horákových. K tomu jsi se dostal jak? No k těm jsem se dostal normálně přes casting a vybrali mě. Ku podivu teda se nám ozvali až po roce, takže teda jsem tomu nedával vůbec žádný šance už. Prostě jsem tam přišel na casting, dobrý, odešli jsme. A už když se do 14 dní neozvali, tak prostě jsme si říkali jako pohodě, to už ne to. No a za rok se nám ozvali, jakože mě vybrali. Že to bylo nečekaný. Že musíš přijet stočit Horákovi. Ano, tak jsem přijel. A tohle jsem já, Kuba. Poznáte mě bezpečně podle toho, že mě pořád pro něco posílají. Pro chleba, pro noviny, pro oříšky. Mě to teda nevadí, fakt. Jsem totiž oběť okolností, které se dají shrnout jednou větou. Jsem nejmladší. To ti bylo asi kolik, 8 let? No, 8, 9, asi tak nějak, no. Jsem byl ještě malý prděla. Teď teda studuješ Pražskou konzervatoř, nebo si letos si začal. Letos jsem začal. Jak se ti to tam líbí? No, tak vzhledem k tomu, že jsem tam teprve 14 dní, tak se mi tam líbí moc, jo. Jsi ve třídě se Zdeňkem Piškulou. Jsem ve třídě se Zdeňkem Piškulou, ano. Sedíš s ním v lavici? No, to asi ne úplně, ale jako... Dobrý, jo. Máte dobrý vztah spolu se Zdeňkem. Ale jo, máme dobrý vztah se Zdeňkem. Máme se rádi. Mám tě rád, Zdeňku. A co tvoříte takhle na konzervatoři, když přijdeš do školy, tak co máte, jako, jak to tam probíhá? Jak to tam probíhá? Tak přijdeme, povídáme si, máme vždycky srát se všema, s celou naší třídou, máme dobrý vztahy se třídou, ještě. Tady si vždycky sejdeme, povídáme si, pak jdeme jako na hodinu, jako na hodině. A když nemáme nějaký ty sedavý předměty, tak je i sranda. O přestávkách vždycky hrajeme na kytaru a zpíváme nebo tak. Takže je to dobrý. Co děláš kromě toho teda, že chodíš do školy a vzděláváš se jako herec? Tak co, čteš nějaký knížky nebo... No tak upřímně moc jako nemám čas na takové věci. Ta škola je opravdu namáhavá. Chodím domů pozdě. Ještě tomu... Piluješ Shakespeara? No. Ne, to zase ne. Jako, když přijdu domů, tak už odpočívám, protože už jako nic mě nenapadá, ale jdu do postele a spím. Když přijdu sedm domů, tak už moc jako toho nedělám, sednu za počítač a pak jdu spát. Máme to podobné. Moc jako, moc nečtu, no, moc nečtu, to se přiznám, moc nečtu. Jak na sobě budeš dál makat teda, co plánuješ do budoucna, aby si se dostal na jeviště, které znamená svět? No tak asi dostuduju Pražskou konzervatoř. A pak? Pak doufám, že to nějak přijde samo, ne? Pak tě obsadí do Horákových 2. To by mohli, no. To by se mi líbilo. Proč nenatočili Horákovi 2? Nebo další série? Proč se nenatočili nevím, další série? Já se vás taky ptám, proč se natočili další série? Já bych do toho hrozně rád šel třeba, jo, ale... Nevím, no. Bylo to skvělý. Škoda. Ty jsi tam hrál asi... Tátu ti tam hrál Igor Bareš, jo. Ano. Ten byl dobrý. Ten byl dobrý, no. Jsem měl takovou scénu, kdy... Prostě jakoby nás mlátil, jako, no ne mlátil, jako prostě... No, štětkou na vás šel, jo? Ne, to byl takový ten první díl, kdy jsme byli v těch oblačích a
Já měl kšandy. No a nás prostě honila, my jsme utíkali z toho pokoje ven. No jak jsme tak utíkali, kompo každý, vždycky mě čaplo za ty kšandy a chytil za ty kšandy a pak je pustil, že jo? Takže já jsem utekl naštěstí, ale vždycky mě to prásklo do těch zad a to bylo teda nepříjemný, no. A ta scéna se natáčela víckrát, takže jako... Takže jsi měl pak... Nic tam už nemám, to je dobrý. Okay. Tak pak ne. Co jste udělali? Co si teď o nás budou myslet? Co si teď bude... O mě Lucie myslet? Já vás bude zbrátat na hromadu, ty už bys měl mít kauzou, my jsi z nich nejstarší. Máš nějaký svůj herecký vzor? Herecký vzor? No na to se mě právě ptá hodně lidí, ale... Asi prostě nemám, no, moc jako... Nevím, no. A kdo se ti třeba líbí? Já nevím, z tuzemských herců. Jako jak hrajou, myslíš? No jasný. Igor Bareš? Igor Bareš je dobrý jako jo, to já mám hrozně rád, ale jako takhle vzor úplně prostě nemám, no. Jako obdivuju všechny herce, ale jako určitý vzor jakoby jednoho, že bych si vybral, tak nemám, protože jsou všichni hrozně dobrý. Tak jo, tohle je konec dnešního dílu, já bych se s tebou rád rozloučil, ahoj. Taky. Ahoj. Tohle byl Kubík z Horáků. Ano. Alias Marek Zeman. Marek Zeman. Můžu se ještě rozloučit já? Jo. Tak já se loučím se všemi diváky generace Y a doufám, že se budete koukat na další velice dobré díly tady od Filipa. Ahoj! Jsem viděl třeba nějakou ještě nějaký na tom papíře, nějakou poznámku prezident třeba. Ale o tom bych taky jako na to. Já jsem na to zapomněl. Já jsem čekal, že se zeptáš, protože na to se ptáš prostě každý. Jako, já to tady mám fakt napsaný. Já jsem to tam viděl. Takže dobrý, no. Takže máš. Neptá se tě někdo, jestli tvůj příbuzný není pan náš nový prezident. No samozřejmě ptá, jako no. Ptá se mě každý, ano. Opravdu není, nic s ním společného nemám. Ani nějaký vzdálený strejda z 10. Vůbec je to opravdu jenom schoda men, naštěstí, takže dobrý. Kroutíš kabel nebo ne? Ne, nekroutím. Dobrý, správně. Jo, já jenom, víš, promiň, mám. Tady hodně, jako v tomto pořadu hodně lidí kroutí kabely, tak... Promiň. Jako tento kabel. Promiň, dobře. Omlouvám se. Nezapomeňte ohodnotit generaci Y i na ČSFD.